Dobrý ráno, Tomášku, moc děkuju za super nominaci a protože jsem právě teďka přiběhnul z ranního běhání, vypil jsem super smoothie s proteiňákem, takže můj žaludek je napůl plnej, ale protože se musím celý den učit a dělat toho spoustu ze školy, takže do toho jdu hnedka teďka. Akorát tady nemám, na mým bytě a vlastně v Americe tady vůbec nemám žádný půl litr, takže musím tady využít speciální náčiníčko. A protože taky nemám žádný půllitrový pivo, tak použiju super tady 2 plechovky. A protože jsem už vypadnul z českého ten papitý piva, tak si to musím zopáknout. Fajn. Na zdraví. Kurva, to bolí. Fajn. A další... Já jsem nad tím vůbec nepřemýšlel. Další... Šimon Barnard, Eliška Putnová, ty vole. A Filip Kohoutek. Mua.